Dámy a pánové, děkuji za vlídné přivítání tady v Lednici, kde jsem už leta nebyl a rád bych při té příležitosti prezentoval výsledky projektu, který jsem zpracovával právě na zmíněném výzkumném ústavu Silva Taruky pro krajinu. Krásné zahradnictví v Průhonicích. Projekt trval celé 4 roky z prostředků Ministerstva kultury v rámci programu NAKI, Národní kulturní identity. A ty aleje určitě si zaslouží ten status, kam ty projekty spadají, čili jsme se rozhodli, že bychom v rámci toho řešili problematiku historických alejí, ale hlavně se podívali na to, jak vlastně ten alejový fond v České republice vypadá. Grant jsme získali, jak jsem řekl, na 4 roky, čili se nám podařilo zpracovat území Čech, Moravu a Slezsko nikoli, to zůstává ještě otevřené do budoucna. Proč jsme začali uvažovat o zpracování takového projektu, je jasné, vlastně desítky tisíc stromů z české krajiny zmizelo a mizí nadále, zejména ty starší porosty, které doprovázejí třeba staré císařské silnice, jako tady ten příklad alej u Řevničova, která, jak jistě víte, z mapy prvního vojenského mapování z roku 1765 vlastně spojovala Prahu s významnými městy, tak tato alej vedla třeba do Lubence, na Karlovy Vary, další na Postoloprty, na Plzeň. A to jsou prostě nejstarší výrazné prostorotvorné struktury v krajině, které mizí, z bezpečnostních důvodů jsou káceny a není rozdíl, jestli ty stromy jsou duté, nemocné nebo zdravé, prostě všechno jde dolů a na některých místech probíhají dosadby, otázka je jaké, vrací se původní dřevina, původní ekotyp, který do té krajiny patří, který tam prostě byl těch několik set let, nebo se dovezou stromy z velkoprodukce někde z Německa, z Maďarska, vysází se tam úplně jiný druh, jaksi geneticky nepříslušný té oblasti. Čili to je problém a ten jsme chtěli právě řešením grantu nějakým způsobem osvětlit. Přirozeně úroveň průběžných dosadeb také nevždy odpovídá ideálu, jak jsme se přesvědčili už v minulosti, kdy náš ústav, moje oddělení kulturní krajiny, třeba potom kontrolovalo již provedené dosadby alejí a stromořadí v rámci programu Péče o krajinu a zjistili jsme věci, že například v hospodářských krajinách Kutnohorska, středních Čech, okolí Prahy se sice dosazují stromy, ale už se do krajiny nevracejí původní aleje hrušní, jabloní a třešní, ale místo toho se vysazují horské, podhorské stromy, jako jsou javory, mléček, leny, jasany, čili stromy, které po krajině sami lítají a není potřeba je vlastně nějak dosazovat. Že? Když tam zasadím ovocný strom, tak určitě prospěju víc tomu prostředí nebo duby. Ten žalud se tam sám nedokutálí, jako ty nažky z toho jasanu tam dolítnou. A další problém je potom péče a údržba o ty prováděné dosadby. Zjistili jsme, že se ty stromy zasadí, zalijí a pak se tam 3 roky nikdo neobjeví, čili řada těch mladých výsadeb je potom zaškrcena těmi dráty, které je upevňují nebo zaschne. Letošní rok byl zvláště výrazný v tomto ohledu. Tady jenom obrázek, jak vypadala krajina v okolí Teplic. To už dneska nenajdete, to prostě je průmyslová oblast s továrnama, plochy solárních elektráren, tak na druhém vojenském mapování z roku, nevím, přibližně 1840, dejme tomu, vidíte krásnou strukturu právě vyrýsovanou těma alejema těch vysokých stromů, lip, kaštanů, potom pyramidálních javorů, a mezi tím vloženou strukturu ovocných sadů a různých plužin, kde na mezích právě zase byly řady ovocných stromů. Tak to je pryč. Tady vidíte detail těch plužin. Většina těch mezí měla na sobě linie jabloní, hrušní, to pod Krušnohoří bylo tím významné. Když se najdete na Google tenhle ten kousek krajiny nad Teplicema, tak tam prostě už je to zcela jinak. Čili struktury v krajině.
Čili rozhodli jsme se ty záležitosti mapovat, a to jak jejich současný stav pomocí družicových snímků a leteckého snímkování, tak ale se i podívat do těch historických map zmíněných, první, druhé, třetí vojenské mapování, historickou vojenskou fotografii z 30. 50. let minulého století, přirozeně stabilní katastr. Tady jsou příklady jedné aleje na Křivoklátsku u okresného hospodářství Karlshof neboli Karlov Fürstenberského, kde na prvním vojenském mapování vidíme ten symbol velice schematický pro alej, který vede k tomu kruhovému hospodářství. Druhé vojenské mapování, tam už vidíme rozšíření té alejové struktury a mohli bychom pokračovat dál, že tyhle si věci se snažíme zachytit v našich mapách. Velkou pomocí byl nedávno zveřejněný portál Mapire, což je georeferencované vojenské mapování položené na současnou mapu Evropy, Habsburské monarchie, tak v tom se úžasně hledá. Ta adresa je www.mapire.eu a jak vidíte, tak se podařilo včetně holandského Nizozemí položit všechny ty historické mapy z roku 1765 na současnou mapu, přirozeně s nějakou odchylkou, ale to nám nevadí, my poznáme, že se jedná o tu kterou linii, potom druhé vojenské mapování 1842 a dále třetí vojenské mapování, které už je velice podrobné. A tady ukázka třeba lednicko-valtického areálu, Valtice, Lednice, tady ta soustava těch šesti hlavních álejí a potom další áleje směrem na Lanžhot a tady podél řeky Moravy, je ta komplexní krajina strukturovaná álejemi, průseky loveckými v těch lužních lesích, to už je taky dneska pryč. Čili řada možností, jak krajinu interpretovat a zaznamenávat ty proběhlé děje, včetně třeba území na západ od Prahy. Tady je Ruzyň, Bílá hora a vidíte, z Prahy vedou takové ty hlavní trasy na Plzeň, Karlovy Vary, ty postoloprty lemované těmi císařskými alejemi, většinou lip, ale mohly tam být i kaštany, pyramidální topoly. A uvnitř toho struktura drobnějších alejí jednotlivých vsí hospodářských celků, kde ty aleje jsou tvořeny většinou právě ovocnými stromy nebo byly. Tak, a ještě ukázka, co ten rakouský státní archiv dělá dnes. Snaží se dokonce položit na současnou mapu i stabilní katastr, což se jim podařilo zatím v nějakém území v Maďarsku a v Chorvatsku. Tady jenom příklad území spojených listů stabilního katastru na aleji Nagycenk v Maďarsku, slavná aleje Wert, zelená alej, která tam spojuje zámecký areál s myslivnou a loveckým parkem na břehu Nezederského jezera. Je to chráněný přírodní útvar, ty lípy, ty liakordáta většinou jsou dnes používány právě proto, že se z nich sbírá genetický materiál na rozmnožování a používání těch ekotypů lip v alejích, které se eventuálně mohou v té oblasti obnovovat. Při tom mapování jsem používal technologii Google Earth, kde se dá v prostředí GIS v podstatě okamžitě vykreslovat do té družicové mapy jednotlivé alejové linie, jak vidíte ty červené čáry, a ukládat si k nim databázové informace druhů různých roztečí, sponů, co je prostě potřeba. Čili pomocí těchto snímků, které mají tu výhodu, že kliknutím myši a na tu linii, kterou si vykreslím, tak zjistím průběh aleje v terénu, nadmořské výšky, zjistím tam souřadnice, sklony, stoupání, klesání a celou řadu zajímavých informací, což je uživatelsky velice příjemné, čili se také mohu potom přes ten Google Earth v aplikaci Street View podívat na to místo, kde se snesu tím panáčkem, že do té linie, a tam se mi odevřou fotky, které pořizuje to googlovské auto, které jezdí a fotí ty aleje.
nebo aleje. Oni fotí silnice, ale přitom vyfotí i ty aleje a většina těch alejí je při těch komunikacích, které byly vyfoceny, čili dneska už je od roku 2012-13 k dispozici docela zajímavá soustava fotografií interaktivně přes internet. Tam, kde oni nefotějí, když se jedná třeba o polní cesty, tak tu alej vidím aspoň takhle třeba z dálky a jsem schopný posoudit druh stromu, výšku, zhruba zdravotní stav a tu záležitost, jestli je potřeba tam jet osobně do terénu, abych třeba vzal z těch stromů semena nebo rouby k rozmnožení, jestli se tam vyskytuje nějaký geneticky zajímavý ekotyp. Když ano, tak se tam vydám, pořídím si svoji dokumentaci, najdu si tam ty stromy, které eventuálně bych rád rozmnožil. Tady jste ale je na Karlově přemnožujeme, rozmnožujeme Tiliu cordatu a Tiliu platyphyllos z toho starého firstenberského zahradnictví, které v rámci těch místních lesovenci pěstovalo ty stromy pro zakládání alejí. Většina těch stromů je dneska označena k pokácení, čili když my budeme mít už někde založenou školku těch původních druhů s těmi správnými ekotypy, tak je šance, že se třeba do té krajiny zase vrátějí. Důležitý je to třeba u význačných stromů, jako je Sorbus torminalis, jeřáb břek, který také byl používán v těch firstenberských alejích a další stromy, které nejsou tak zcela běžné. No, někdy v roce 2014 jsem skončil s takhle vykreslenými liniemi, asi 3625 linií v rámci Čech. Ty barvy, nenechte se mást, to jsou prostě různé etapy mapování, tak jak jsem pak ty informace posílal kolegyni, která mi to zpracovává v tabulce Access, čili dostávala to vždycky po nějakých blocích. A tady je detail třeba jižních Čech, krajina Třeboňská, tady vidíte ty rybníky u Lutové a nad Třeboní, nějaké Čimelicko a kolem Počátek. Je to prostě zajímavá struktura v krajině, která o ledasčems hovoří. Tak, tady trošku detail třeba toho Třeboňska. To jsou ty nejstarší aleje na těch rybnících Kanclíř a podobně, které tak krásně vypadají v tom prvním vojenském mapování. Tady ten rozsypaný čaj, to je vrstva, kterou jsem extrahoval z toho GISového prostředí Google Earth KMZ. Těch téměř 4000 alejí. Toto je vrstva, kterou zpracovala kolegyně, kde mi překreslila aleje a stromořadí. Stromořadí jsou černě, aleje hnědě. Z prvního vojenského mapování, které se vyskytovaly v tom roce 1765 v Čechách, tak vidíte, že vedle těch jednotlivých, tady třeba to třeboňskoslovný, jednotlivých alejek, nějakých hospodářských celků, zámečků v krajině, tak už se začínají výrazně projevovat právě ty linie kolem Prahy na ty Postoloprty, Karlovy Vary, Plzeň, těch císařských alejí, Praha, Hradec Králové a podobně, čili to je zajímavá informace. Takhle vypadá potom transponovaná vrstva těch alejí v bodovém vyjádření v mapě GIS. Kolega pracoval v QGISu, je to úplně jednoduchý. Není k tomu potřeba žádný zázračný vybavení, aby si člověk mohl pak udělat představu třeba o percentuálním zastoupení těch alejí výskytu v jednotlivých krajích a podobně. A každá ta alej má své číslo, které odpovídá databázi Access, převedená do Excelu, kde se k té aleji dovíme celou řadu informací od místa, umístění v terénu, odkazů na mapy současné, historické, druhy převládající původní, rosteče, spony, délky, výšky, zdravotní stavy a tak dále a tak dále. Tady jenom já už nemám asi moc času, přehled toho, co všechno se tam zaznamenává. Zaznamenává se také
také význam aleje pro ráz krajiny, jestli ta alej určuje do tváří, nebo jestli je nevýznamná pro ten krajinný ráz, jestli je někde skovaná v lese, což se taky může stát, tak se vlastně v krajině neuplatní. Příklad té tabulky Access, ty modře vybarvené řádky jsou interaktivní odkazy, čili kliknutím myši já se dostanu z té tabulky přímo na mapový list té historické mapy na Čuzak, nebo tam, kde prostě jsou umístěny ty archivní snímky. Tady je jenom příklad, jak to funguje, včetně asi 8 alejí, které jsou vyjádřeny na Millerově mapě Čech, přirozeně potom první, druhé vojenské mapování, čili to působí velice elegantně, instantně se můžu dostat na historické mapování stabilního katastru a indikačních skic, které jsou důležité. Tady jenom příklad z toho Karlova, císařský otisk stabilního katastru té aleje, kterou jsem už ukazoval, tady uvádí schematicky jenom nějaké páry stromů. Indikační skica naopak velice detailně rozkresluje, že to byla dokonce čtyřřadá alej ovocných stromů. Ty ovocné jsou v té legendě ty kulaté, ty okrasné lípy jsou ty šišatý, čili víme dneska, že ze stabilního katastru často dostane velice cennou informaci o druhu dřeviny, nemyslím jak si druhu, ale jestli to byl ovocný nebo okrasný strom, a můžeme si zde i, to už je georeferencované, odečíst i rosteče a spony těch výsadeb, čili vlastně jsme schopni udělat 100% rekonstrukci té aleje v krajině, tak jak tam byla. A jestliže se tam najdou nějaké zbytky, tak přirozeně můžeme i usoudit přesně na druh. Význam alejí v krajině je jenom příklad krajinné struktury, která určuje krajinný ráz, ale je významná i pro přírodu, ekologii. Tady hospodářská soustava alejí u Tábora Ratiborské hory, zbytek schwarzenbergského hospodářství. Stromy, které v krajině vyhledáváme a potom rozmnožujeme, jsou cenné jednak historicky, dub svatého Václava na Stochově například, Petrohradský dub, ten strom mohl mít nějakých 200 let, když pod ním po té cestě jezdil Karel IV. Na Karlovy Vary, jestli tam jezdil. Potom stromy, které třeba jako tento Sorbus torminalis, nebo dub zimní nebo lípa velkolistá vykazují nějaké zvláštní kvality místního ekotypu, třeba mají kompaktní koruny, čili by se hodili třeba i do městských výsadeb. Máme je rozmnožené v průhonicích a v budoucnu se budou přihlašovat jako odrůdy. Já už budu končit, jenom ukázka, jak se to přemnožuje, nějaké roubování, řízkování těch dřevin, které jsme pozbírali v roce 2012 první výsevy a první semenáče, z kterých třeba těch dubů lip můžeme vybírat zajímavé ekotypy podle vybarvení listů a nějakých zvláštností. Dneska už ty stromy jsou zaškolkovány ve studených sklenících v 3-litrových kontejnerech a v zásadě během několik let by se daly použít. Nicméně probíhá dál selekce, že už máme i různé třeba ekotypy jeřábu břeku Sorbus torminalis, vedle toho kompaktního skřivoklácka i třeba další druhy z těch starých firstenberských alejí nebo z českého krasu s různými zbarveními o listění podzimních a podobně. 28 druhů, včetně potom dalších ekotypů a kultivarů přemnožených, rozmnožených alejových dřevin, autochtonních, tradičních z českých alejí, které jsou dneska ve školkách výzkumného ústavu v Průhonicích, na dendrologické zahradě, na Michovkách, budou během let snad k dispozici. A poslední obrázek, ta vrstva toho rozsypaného čaje, kterou jsem ukazoval, je dnes položená na geoportál Inspire, kde vedle těch linií si pak můžete přes to íčko informaci najít tady ke každé z té aleje ty databázové informace, včetně těch interaktivních podkladů. Skončili jsme mapování na Vysočině, čili ta Morava, Slezsko ještě zbývá na Arniku, protože náš projekt letos skončí. A poslední obrázek, výstava k tématice na zámku v Průhonicích je do konce roku prodloužená a knížku k tomu méně technickému, ale spíš takovému, bych řekl, popisnému, najdete tamhle na pultu, kdo má zájem si ji koupit, tak může zde nebo přes nakladatelství
Foibos nebo přes Akademii Kosmas, které tu publikaci distribuují. Hlavní význam je vzbudit u veřejnosti zájem o tu problematiku, aby ty aleje se všechny nevykácely a nezmizely z krajiny, aspoň do té doby, než se podaří tedy najít způsob, jak je obnovovat a jak zachránit ty mizející ekotypy našich tradičních stromů, aniž bychom museli do alejí dosazovat věci, které se dovezou z velkoškolek někde z jiného prostředí. Tak a děkuji vám za pozornost. Tady poslední dva odkazy, jak se na tu publikaci a informace k projektu dostat. Děkuji. Ještě tady chvilku zůstaňte, pane Henrichu. Děkuji panu Henrichovi za zajímavý příspěvek a pokud máte dotazy, máme nějaký prostor na diskuzi hned teď, prosím. Markéto, můžeš mikrofon? Pan Kozák. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jestli existuje nějaká databáze producentů nebo školek, v kterých je možný prostě tenhle ten materiál geneticky původní vůbec sehnat a uplatnit ho v těch daných alejích. Já řeknu třeba příklad Dřevničov, že jo, tam byly ty lípy a je otázka toho, kde prostě ty lípy sehnat. Tam se jich vyměnilo kolem 140. Takže jenom takhle. Já nevím, jak je situace u nás. My jsme se snažili přes výzkumný ústav v Průhonicích tohle nějakým způsobem podchytit, a protože patříme pod ministerstvo životního prostředí, čili tam by ten zájem měl být, aby takováhle věc tam třeba fungovala. Náš zřizovatel by třeba mohl nějakým způsobem to zohlednit. Nevím, jak to funguje. Lesoškolky jsou asi nejbezpečnějším zdrojem, že mají ty místní stromy. Jinak, jak to funguje v našem prostředí, nevím, v Německu na to mají speciální školky, kde také v rámci projektu třeba v Kasselu při univerzitě funguje systém školek, které právě mají speciálně roznožené historické stromy z krajiny, včetně těch ovocných, no ale to je Německo, zase blbost vozit do Čech stromy z Kasselu, čili to je věc, která je potřeba u nás zařídit, obstarat a zorganizovat. Takhle, já mám ještě doplněk k tomu, ty lesoškolky ale dělají ten materiál velice malý, který prostě neodpovídá tomu těm výsadbám, protože do těch alejí je minimální velikost, aby to vůbec jako přežilo 14-16, jo. Takže to prostě k sehnání v lesoškolkách není. No, je to výzva pro kraje, správy, komunikací, já nevím. Dřív to fungovalo tak, že každý ten panský lesník měl školku a tam si ty stromy pro ty aleje připravoval sám. A je to věc, která by asi v rámci regionu mohla být nějakým způsobem taky ošetřena do budoucna. Stačí tak. Takže můžu ještě teda? To, co tady pan inženýr řekl, je velice krásné, mě by se svým způsobem také líbilo, ale je to velice naivní, jakmile se dělá výběrové řízení, tak všechno to, co tady říkali, diskriminační opatření, které Úřad pro hospodářskou soutěž zruší a nelze to realizovat, takže měli bychom se zase vrátit do reality. Děkuji. Takže není to naivní, ale prostě parametry pro výběrová řízení jsou pevně stanovená a jsou stanovená a jsou stanovená. Já bych měl ještě takovou připomínku. Před chvilkou to tady padlo. Já jsem z krajské správy o údržbě silnic Vysočina. Budeme mít svoji vlastní školku a vrátíme se k tomu původnímu modelu, že si budeme sami mimo výběrové řízení dělat svoji vlastní sáď. Se omlouvám, já teda na vás budu mít hned dotaz, když vás tady takhle slyším, protože já jsem teda z magistrátu Jihlavského a samozřejmě ve správním území máme i komunikace druhé a třetí třídy, které vy spravujete. A ve chvíli, kdy přijde žádost o povolení kácení stromu u silnice, tak nás hned upozorňuje krajská správa údržba silnic, že budeme-li nařizovat náhradní výsadbu, musí být do 3 metrů od hranice sousedního pozemku kvůli novému občanskému zákoníku. A dostáváme se samozřejmě do situace, že nemáme šanci vám předepsat náhradní výsadbu, protože nikdy se 3 metry od hranice komunikace nedostaneme, neb bychom byli v středovém pásu komunikace. Tady k tomu podotknu jednu věc.
Zákoník nebo respektive příslušný zákon už nabyl účinnosti před tuším rokem a půl, dvěma roky. Já jsem v té době apeloval a poslal jsem i podnět Arnice a dalším, že nastává tady ta kolize a že bych chtěl při příští novele, a to je jedno, jestli to bude váš úřad nebo jiný úřad, anebo jestli to bude Arnika, ať to budou další zájmová sdružení, aby apelovali, aby tento nesmysl z toho zákona zmizel. Tak údajně teď bude novela zákona. Nebo... Já si beru, ano, souhlasím, a myslím si, ale... myslím si, že do té novely by mohlo propadnout to, že by mohla být výjimka u velkých hospodářských celků, protože stejně ten strom, tam u zahrádkářů je to něco jiného. Ale u velkých hospodářských celků by tady ta výjimka mohla být a neměli bychom žádný problém. Já děkuji panu Míkovi na upozornění na tohleto. Myslím si, že pokud jde o aleje, tak v současnosti vůbec nejožehavější téma. Ale nechtěla bych ho tady dále rozvíjet, protože na závěr tohoto bloku budeme mít blok legislativní. A myslím si, že tam ještě snad bude v diskuzi na toto prostor. Protože máme ještě tady s panem Hendrichem jeden zajímavý poznatek k tomu. Neradi bychom ho zapomněli a chtěli bychom využít právě až v diskuzi po tomto legislativním příspěvku. Děkuji. Já jsem se možná ještě k tomu chtěla krátce zeptat, co mě teď takhle napadlo, když jsme se bavili o tom, že máte speciální školky, přemnožujete stromy, jestli už při renovaci nějaké historické ale jste to použili, jestli už někde existuje nějaký příklad vysazený z těch přemnožovaných stromků? Ne, ty dřeviny jsou zatím mladoučké, čili ještě nejsou připraveny, možná tak příští, přes příští rok. Já teda musím přiznat, že jsem si některé z nich vypůjčil a vysadil jsem je třeba v parku v Praze, kde ta původní dřevina, kterou jsem náhodou taky třeba ty bílý topoly přemnožoval, roznožoval, tak mezi tím se podařilo jim to tam vykácet a bez náhrady, čili jsem tam použil ty naše genetické materiály na tu zpětnou výsadbu, tak jako pionýrsky a občas třeba kolegové někteří, když někde tímto způsobem potřebují něco dosadit, tak přirozeně jim nějaké přebytky z toho poskytujeme. Těch přebytků je dost, to se pak používá jako podnože pro další roubování, ale takový ten základní materiál pro výsadby, kdyby bylo potřeba někomu dodat svatováclavské duby nebo speciální lípy s červenýma větvičkama v zimě, tak přirozeně je možný se domluvit a příští, přes příští rok kolegové to tam budou mít zaškolkovaný, čili by to mohlo být k nějaké obnově nebo doplnění aleje k dispozici podle těch regionů. Já teda většinu toho materiálu jsem sbíral tady po Čechách,